dobře vzpomínám, tak třeba 3 roky zpátky se mě ptali diváci, jaká má favorita. Můj favorit byl v tom, že buď to vyhraje nějaké menší vozidlo v kategorii S1 S2, nebo třeba Proto. A představte si, že nám všem váží 14 tón, ale výkon motoru je tam naprosto dostatečný, 340 koní. Pak je tam další taková vlastnost, schopnost toho vozidla. Fakt je dneska zima.